Pavle, co si o tom myslíš? Já to znám, jako rozdíl od vás, jsem z Liberce, takže to je krátký úderný divadlo, Liberec, já je znám, už tam jakoby můj tam táta tam hrával už, nebo hrával, tam chodil za mým dědou, protože můj děda byl herec, chodník, hrál tam už děda, tak mají z toho 100 výročí, takže tímto vlastně, tohle prostřednictvím bych chtěl k tomu stýmu výročí, krátkému údernému divadlu v Liberci poblahopřát a jsem hrdý na to, že jsem Liberičák, taky už kvůli vám. Všechno nejlepší k tomu stejnému výročí. To nejsou ti podlaháři. Ne. Ale Luka říkal, že mu dělali podlahu. A že mu to skurvili. No to se fakt neřeklo, jako to se musí říct. Když si začne dělat něco a to tak se to musí říct. Se jedná o divadlo a ne o podlaháři. To je něco jiného. To je vaše nevdělanost. Já to musím ukrýzet.